Ředitelka základní školy Trmice, paní Marie Gottfriedová, dobrý den. Dobrý den. Vaše škola od roku 2004 úspěšně uplatňuje takzvané inkluzivní vzdělávání. Co to znamená? Tak inkluzivní, neboli já mám možná raději označení společné vzdělávání, znamená vzdělávání všech dětí v takové přirozené vzdělávací skupině. To znamená, že je to přesný opak segregace v našich školách. Je to vzdělávání dětí, které se v té které škole sejdou. Takže to vlastně reflektuje lokalitu, ve které ta škola působí. A ideální stav je, když se vlastně děti, které do této školy spádově tedy přináleží, v této škole také vzdělávají. Jde potom o to, že se vlastně ve škole sejde poměrně pestrá skupina dětí s různými vzdělávacími potřebami, s různými silnými, slabými stránkami, s různými třeba také vzdělávacími handicapy, s různým nadáním. Takže to společné vzdělávání je takový způsob vzdělávání, které každému dítěti umožňuje v maximální možné míře rozvíjet svůj potenciál. A protože tu v předchozích letech zaznívalo mnoho kritických hlasů vůči inkluzivnímu vzdělávání, které bylo prezentováno tak, že je to vlastně znevýhodňování nadaných žáků a podpora tedy dětí s nějakým vzdělávacím handicapem, tak bych ráda tady nějak zmínila a zdůraznila, že to je vzdělávání, které žádnou skupinu dětí neznevýhodňuje. Že opravdu, pokud je uchopeno dobře a pokud ten pedagog ví, co je jeho smyslem a umí tomu adekvátně zvolit metody, formy práce, tak je to vzdělání, ze kterého profitují všechny děti. A jaký byl podle vás z pohledu ředitelky školy ten minulý školní rok? Naprosto mimořádný, protože nás zasáhla pandemie, která do našich škol přinesla mnoho nových impulzů. Já jsem člověk, který říká chvála pandemii, protože si myslím, že opravdu nás rozhýbala, opravdu nás donutila vykročit ze stereotypů a postavila nám před oči spoustu opravdu stěžejních, podstatných otázek, které mají jednoho společného jmenovatele. Jak vzdělávat, aby to dávalo smysl? Aby to dětem bylo k užitku. Takže kdybych měla zmínit třeba tři takové stěžejní impulzy, které nám doba pandemie přinesla, tak bych řekla, že vlastně za prvé hledáme my pedagogové, co, proč a jak učit. Aby to dávalo smysl, aby to bylo k užitku. A myslím si, že pedagogové, kteří o své práci přemýšlejí, tak už dávno vědí, že je třeba proměny, posunu od poznatků, od informací ke kompetencím. Že je třeba posunu od vědět a znát k tomu umět. Takže hledáme, co, proč a jak učit. Za druhé, hledáme nový tvar, novou formu, podobu toho naprosto klíčového vztahu, ze kterého v procesu učení všechno ostatní vyrůstá, a to je vztah učitele a žáka. A zase ti pedagogové, kteří o tom přemýšlejí, tak vědí, že i tady je třeba proměny a posunu od mocenského, autoritativního přístupu k partnerství. Že žák není jen objekt našeho vzdělávacího úsilí, ale že je to partner, který k tomu procesu učení má také co říct a velmi na něm záleží. A konečně za třetí
si myslím, že hledáme nové formy spolupráce. Spolupráce nebo spíše nespolupráce je velká slabina našeho vzdělávacího systému. Je třeba i tady proměny, je třeba, aby školy nezůstávaly osamoceny, aby nezůstávaly v izolaci při řešení různých věcí, které vstupují při vzdělávání dětí do hry, a aby byla škola pevně ukotvená a zasazena do sítě spolupracujících partnerů. Protože do škol se nám propisuje celá řada dalších fenoménů, úroveň bydlení, sociální prostředí dětí, jejich motivace pro vzdělávání a aspirace vzdělávací jejich rodičů. A to jsou všechno věci, které ovlivňují vzdělávání dětí, ale při jejich řešení nebo zpracování na to nemůže být škola sama. A v čem vy vidíte tedy budoucnost vzdělávání? Vidím budoucnost v důrazu na seberozvoj dětí, na posilování jejich autonomie, zodpovědnosti za své vzdělávání, potažmo za svůj život a opravdu v rozvoji důležitých kompetencí pro život. Myslím si, že škola vlastně připravuje děti na život v rychle se měnícím světě. My učitelé nemůžeme dohlédnout, jaké všechny změny vlivy budou do životů našich dětí vstupovat. A přesto, pokud má dávat smysl, tak je na toto neznámo, má škola připravit. A my je nepřipravíme tak, že budou umět vyjmenovat různé seznamy, výčty, definice, vzorce a já nevím co, poznatky. Ale že se sebou budou umět zacházet, že budou umět spolupracovat, že budou umět komunikovat, samostatně přemýšlet, pracovat s informacemi. To jsou ty dovednosti a kompetence pro život. A v tom já vidím smysl a k tomu by se naše školy měly přibližovat. Dobře, děkuji vám moc za rozhovor. Nemáte zač, taky děkuju.